Tak jo, tak dobrý den, vítám vás na dnešní přednášce. Doufám, že mě uslyšíte dostatečně všichni, výborně. Tak já se dneska budu zaměřovat na tématiku internetu věcí, konkrétně o tom, jak se vlastně v internetu věcí uplatňují meshové sítě, konkrétně meshové sítě IQRF. Takže pojďme na to. Ukážeme si pak i nějakou praktickou ukázku. Jinak IQRF je vlastně česká značka, česká bezdrátová technologie a mnoho firem ji využívá pro přenos ve svých senzorech, aktuátorech a mnoho z těch firem se sdružuje v rámci IQRF aliance, ve které já pracuju. Takže pokud byste měli firmu, které by to dávalo smysl se stát členem tohoto uskupení, tak můžete se obrátit přímo na mě a vyřídíme to spolu. V tom našem společenství tam najdete kromě komerčních firem i nekomerční subjekty. Je tam mimo jiné i vaše univerzita. Jsou tam další vysoké školy z Čech a zahraničí, některé i střední školy, když jsou progresivní dostatečně na to, aby udrželi krok s tím IoT vývojem. Takže určitě je možnost se nějakým způsobem do toho otevřeného ekosystému přidat. Ten ekosystém, o kterém tady mluvím, vlastně sestává, řekněme, z několika vrstev. Ta spodní vrstva sestává většinou z nějakých zařízení, plus teda firem, které ta zařízení vyrábějí. Ta zařízení můžou být od různých development nástrojů, technologických nástrojů, až po nějaké profi nástroje, různé senzory, nebo aktivní prvky, zásuvky. Ta druhá vrstva, kterou vidíte, je vlastně vrstva internetových bran, gateway, které zajišťují překlad komunikace mezi tou spodní vrstvou a mezi nějakými službami v té úplně nejvyšší vrstvě, která obsahuje zase nějaké služby, datové třeba analýzy, predikce a další služby, které můžou firmy nabídnout nad celou tou strukturou. Protože když si představíte nějaký praktický úkol, že byste třeba měli zajistit nějakou IoT infrastrukturu v téhleté budově, tak se zamyslete, co byste třeba chtěli všechno zrealizovat. Když to vezmu třeba z té naší strany, co tam ty naše firmy umějí, co dělají, tak byste mohli třeba využít nějaké senzory vnitřního ovzduší, zjišťovat, jestli vaše ovzduší je dostatečně kvalitní na to, aby se v něm dalo nejenom studovat, ale i pracovat a zdravě žít. Mohli byste zjišťovat, jestli ve vašem potrubí v koupelně nestojí příliš dlouho voda a nevzniká tam nebezpečí rozšíření a rozmnožení legionely, což asi sami víte, je bakterie, která způsobuje v plicích docela závažné onemocnění. Plus samozřejmě byste mohli řídit světla, mohli byste řídit jiné aktivní prvky, jako je třeba vzduchotechnika, na základě naměřených dat z těch senzorů. No a když si takhle budete chvilku přemýšlet, tak dojdete třeba k tomu, že budete potřebovat mnoho různých zařízení a určitě nejste vy ten jediný výrobce, který by dokázal všechno navrhnout, nechat si ocertifikovat, zaplatil za formy, zaplatil za certifikaci těch zařízení. Ale budete chtít třeba využít zařízení, která už existují na trhu a nějakým jednoduchým způsobem je zaintegrovat do nějaké jednotné interoperabilní sítě a s těmi zařízeními potom třeba nějak pracovat, vizualizovat ta data, využívat nějaké analytické nástroje nad těmi daty a tak dále. Takže to všechno v podstatě celý ten ekosystém přináší. Vy v podstatě, kdybyste měli firmu, klidně startup, i pro startupy máme prostor v tom našem ekosystému, tak v podstatě vy tam můžete přijít, mít svůj nějaký business plán, pokud to dává smysl a zapadáte do toho našeho uskupení, tak se můžete stát členem a v podstatě v něm začít využívat služeb a produktů těch ostatních členů, máte k ním přístup, můžete se s nimi pobavit na různých meetingzích, které pořádáme, na různých akcích se s nimi můžete potkat a v tom neformálním prostředí můžete začít budovat nějaké plány, dohodnout se napříč firmami, vybrat zařízení, služby, které se vám hodí a vy třeba jako integrátor to všechno zintegrujete dohromady nebo
třeba máte někde klienta, pro kterého to chcete nakoupit a nechat zintegrovat. A to všechno může potom ve výsledku přinášet docela zajímavý biznis. Je otázka, jak jste podnikaví a jestli máte v tomhle ohledu nějaké plány, ale určitě třeba v nějakých firmách, ve kterých budete, s něčím takovým budou pracovat. Jak jsem zmínila, tak v IQRF Alianci jsou i nekomerční subjekty, ty jsou tam v programu IQRF Smart School, což je v podstatě program tady pro školy, který zajišťuje bezplatné členství školám. A pokud máte tady na půdě univerzity lektora, který IQRF vyučuje, může vám zajistit certifikaci v tomto oboru. Na podzim bude nově vyhlášen další ročník IQRF soutěže, IQRF Wireless Challenge, která bude mít velice zajímavé ceny i finanční, takže pokud byste se zabývali třeba v rámci nějaké diplomové práce nebo závěrečné práce nějakou IoT problematikou, která by nějakým způsobem využívala IQRF, tak to dopracujte do podoby, která by byla soutěže schopná, protože určitě máte šanci získat něco pěkného, hodnotného. A jak jsem říkala, máme program pro startupy přímo, takže kdybyste měli startup, máte možnost být v Alianci rok zdarma a nabít ty kontakty, vyzkoušet si to. Tak, podívejme se trošičku blíže na samotnou bezdrátovou technologii IQRF. Je to technologie, která vzešla z české firmy Mikrorisk z Jičína, takže není to žádná Čína, ale je to teda z Jičína. Je to asi 15 let vývoje za touhletou chytrou technologií. Získala mnoho ocenění, mimo jiné českou hlavu a mnoho dalších industriálních cen na nejrůznějších výstavách, veletrzích a při jiných příležitostech. Takže není to nic, co by teď prostě jsme si vymysleli a horkou jehlou spíchli, protože IoT je cool. Je to prostě něco, co tady vzniká už 15 let na základě potřeby z průmyslu a z prostředí okolo nás. Tady vidíte transceivery, které v podstatě můžou za to, že ten bezdrátový signál je přenášen. Takhle vypadají ve skutečnosti. Držím v ruce vlastně jeden z těch transceiverů, konkrétně je to ten ani jeden, co je na obrázku, protože ten, co já mám v ruce, má tištěnou anténu, což je v podstatě záležitost těch prvních dvou, ale je to transceiver, který se vkládá do SIM konektoru, což v podstatě je ta záležitost toho třetího. Takže jsou tam jinými slovy různé varianty IQRF transceiverů, které můžete buď to umístit do SIM konektorů, nebo je můžete přes ty pájecí plošky připájet k tomu vašemu zařízení, ať už na plocho nebo na svislo, podle toho, jakou architekturu volíte, podle toho, co je vhodnější. A co se týká antény, tak tam máte možnosti buď to využít tištěnou anténu, která sama o sobě má velký dosah. Víte, jaký dosah je certifikován na tu tištěnou anténu, takhle ve volném prostoru 2 metry nad zemí, správně orientováno? Jaký je rádius pokrytí? Co myslíte? Stovky metrů jsou lepší. No, jako certifikováno je to na 500 metrů rádius, ale jak říkáte, klidně i ten kilometr se dá dosvítit touhletou anténou. Samozřejmě, pokud potřebujete nějaké větší vzdálenosti, tak ta technologie sama o sobě na to jako není stavěna. Ale může se vám samozřejmě podařit i spojení na delší vzdálenost. Máte možnost využít transceivery, které mají ne tuhletu tištěnou anténu, ale mají ten UFL konektor, takže na to můžete napojit nějakou externí anténu a docílit nějakého jiného pokrytí. Můžete mít nějakou směrovou anténu, větší vzdálenost, tak dále. Jedna z možností je, že máte transceiver, který tam má takovou díru, přes kterou se můžete propájet do vaší desky, kde budete mít vyleptanou vaši speciální anténu. Že těch možností anténních a zapojení je celá řada, záleží na vás, co potřebujete a co je pro vaše zařízení lepší. Tak. Tak, abyste si představili, jak vlastně to vysílání touhletou bezdrátovou technologií probíhá a proč teda říkáme, že umí pracovat v meši, tak se podívejte, jak to vlastně probíhá. To zelené zařízení s číslem 0, to je logická adresa, síťová adresa 0, to je to, kterému říkáme
koordinátor sítě a je to zařízení, ve kterém začíná komunikace, které spouští tu komunikaci. Takže v čase, řekněme nula, vyšle nějaký IQRF paket do svého okolí. Existují sousedi, kteří ho slyší. To jsou zařízení, kterým říkáme IQRF nody. Každý z těch nodů získá během připojení do sítě logickou adresu, svou adresu, která vidíte je 3, 6, 4. Pak jsou tam ještě ta spodní čísílka, která souvisí s tím, v jakém časovém slotu bude ten, který nod, ten signál opakovat. Jsou to takzvaná virtual routing numbers, virtuální směrovací čísla. Takže ten, kdo má VRN 1, bude opakovat tu zprávu v čase 1, ten, kdo má VRN 2, ji bude opakovat v čase 2 a tak dále. Jsou tam ty žluté nody, které nemají žádné VRN, to jsou ty, které nebudou součástí té směrovací sítě, nebudou ten signál opakovat. Můžou to být třeba nějaká zařízení s baterií, která nechcete tímhletím stylem vůbec nějak vyčerpávat, chcete tu baterii zachovat po dlouhou dobu. Takže se podívejme, co se stane v čase 1, to jste asi už předpokládali, v čase 2, 3, 4. Tak, to znamená na 4 hopy, 4 skoky, ten signál proskáče celou tou sítí až vlastně do těch nejzazších míst. A sami vidíte, že některé nody získaly tu zprávu v různých časových slotech, v různých časech od různých sousedů. A díky vlastně tomuhle principu, pokud vy architektonicky navrhnete tu svou síť správně a ne jako řetízek, ale takhle nějak plošně, abyste měli velkou šanci, že každý z těch vašich nodů, každé to vaše zařízení má šanci slyšet více sousedů, tak vlastně předcházíte problémům, které by mohly nastat díky nějakému rušení. Když si představíte, že máte nějakou třeba výrobní halu nebo sklad nebo něco, kde je prostě spoustu železných regálů, přijíždí tam nějaké kamiony s těžkým zbožím, se železem, se vším možným, může se stát, že prostě ty podmínky pro šíření bezdrátového signálu se natolik zhorší, že některé ty virtuální linky mezi nody budou v danou chvíli nedostupné, protože se tam například zvýší nějaký šum, ruch, prostě rušení. Nicméně pořád je tam velká šance, že to vaše zařízení uslyší ten signál, tu zprávu v jiném čase od jiného z těch sousedů. Proto když byste používali IQRF síť, je potřeba ji navrhnout tak, abyste využili maximálně ty kladné vlastnosti, které takhle jako má. Samozřejmě je potřeba počítat s tím, že ten signál chvilku v té síti skáče, než doskáče. Jak dlouho trvá jeden hop? To záleží na tom, jestli přenášíte nějakou krátkou zprávu nebo nějakou maximální, která má třeba až 64 bajtů. Není to na velká data. Jo, je to fakt jako nástavy na nějaké senzorické hodnoty. Takže se pohybujete časově někde mezi 50 až 100 milisekundami na jeden hop. Takže když máte takhle 4 repeatry, 4 opakovací nody, 4 hopy, tak vám to trvá nějakých 200 milisekund až 400 milisekund, než to proběhne tou sítí vlastně do toho konce. A pokud sbíráte data, tak potom je potřeba ještě krát 2, protože ta cesta zpátky probíhá vlastně v opačném smyslu. Celkem těch zařízení můžete mít v síti až 240, takže kdybyste měli 200, například 200 lamp na ulici, které budou mít svůj koordinátor někde v rozvaděči, tak můžete pomocí nějakého efektivního sbírání dostat zpátky velice rychle informace o tom, jestli ty lampy jsou v pořádku, případně můžete rovnou pozbírat i po nějakých balíčkách více informací o tom třeba, jaký mají odběr, jestli nemají nějaké poruchy a tak dále. Určitě umíte vynásobit těch 50 až 100 milisekund tím počtem hopů, takže kdybyste měli v té síti 200 routujících nodů, tak 200 krát 50 milisekund je nějakých 10 sekund.
Jo? Takže 10 sekund vám vlastně potrvá, než ta zpráva doproudí na konec sítě, 10 sekund zpátky a můžete během takovéhohle rychlého sbírání zjistit, jestli třeba lampa číslo 52 má nějaký problém a tam už třeba udělat nějakou podrobnější komunikaci s tím konkrétním zařízením, sbírat si více informací už unicastem a vyslat na místo opraváře, kteří to opraví. Tohle tady zmiňuji naprosto z praktických důvodů. Světla jsou jednou z oblastí, která je pro IQRF technologii naprosto stěžejní, protože když si představíte, že potřebujete najednou oslovit velké množství zařízení, zapnout je, vypnout, změnit jas těm světlům, nebo pozbírat ty stavové hodnoty, nebo nějaké senzorické hodnoty, tak pokud byste to dělali nějakou LPWAN technologií, kterou třeba znáte, dělali to unicastem, tak to bude trvat výrazně déle a je problém tam u některých technologií vůbec posílat data směrem dolů. Jenom třeba občas vyšlete nějakou senzorickou hodnotu směrem nahoru, jako do cloudu, ale jako abyste řídili ve skupinách, ještě v problematickém prostředí, nějakou sadu zařízení, tak na to je IQRF prostě úplně nejlepší. Takže pojďme dál. Co se týká spotřeby, tak tyhle ty transceivery IQRF umí pracovat v různých režimech spotřeby od nějakých 20 mA při vysílání na plný výkon až po nějakých neměřitelných téměř 100 nanoampér při režimu deep sleep, takže tam můžete kombinovat celkem ty režimy. Můžete řídit, že to zařízení půjde do extra low power režimu na nějakých třeba 30 minut, protože ho nepotřebujete, pak ho necháte vzbudit za tu dobu. Ono ví, že se má třeba za půl hodiny vzbudit. Funguje tam něco jako přesné spaní, takže za tu půl hodinu ono se vám probudí a je napříjmu, je k dispozici, může poskytnout zase všechny ty senzorické hodnoty nebo se klidně účastnit i toho směrování, toho vlastně opakování v síti. Záleží na vás. No a na základě těchto vlastností, které vy tomu dáte, to znamená, necháte třeba to zařízení běžet nějakou sekundu, pak ho uspíte na půl hodiny a takhle to cyklicky opakujete, tak tímhle způsobem můžete lehce matematicky určit, jak dlouho vám vydrží vaše baterie při dané kapacitě, kterou máte. To je opravdu jenom matematika a jsou na to kalkulátory na Android například, takže není problém tam zadat tyhle ty parametry, zjistit, kolik let vám baterie vydrží. Je mnoho aplikací, kde se počítá životnost baterie na 10 let, takže jako jde to udělat, když přemýšlíte. Tak, jak jsem říkala, těch 500 metrů radius ve volném prostoru je super. Samozřejmě, když jich vynásobíte mnoho v tom prostoru, tak můžete pokrýt výrazně velké oblasti. Přenos samozřejmě zhoršují parametry jako železo, beton, různé odrazy. Je to problém pro všechny bezdrátové technologie. Nicméně díky tomu meši to v IQRF síti proleze v celku kamkoliv. Tunely, podzemí, sklepy. To normálně jako máte problém pokrýt. Vemte si jenom, jak to vypadá s GSM signálem, když zalezete někam do podzemí. Tak už máte problémy i v některých přednáškových místnostech. Tak, co se týká bezpečnosti, tak mnoho let od verze 4.0 operačního systému je vlastně přímo v operačním systému integrována bezpečnost mnohoúrovňová, založená na AS128, která se stává z toho, že chcete-li přidat zařízení do sítě, nebo ho zálohovat, nebo ho obnovit, nebo k němu servisně přistupovat, musíte znát, nebo mít nastaveno, musíte nastavit access password. Je tam možnost nějakých 16 znaků, které když nastavíte optimálně, tak samozřejmě máte tu síť chráněnou. Pokud to nastavíte hloupě nebo necháte z výroby 16.0, tak vám samozřejmě může k tomu zařízení přijít kdokoliv se servisním nástrojem, připojit se k němu a třeba vám ho odpojit ze sítě. To už je na vás jako lidech myslících, abyste heslo zvolili správné. Ve chvíli, kdy máte zařízení připojeno bezpečným způsobem do sítě, tak vlastně ono obdrží od svého koordinátora síťový klíč, pomocí kterého, který se teda ještě v čase mění, a pomocí kterého se šifruje celá síťová komunikace v IQRF síti. Takže tam nemusíte mít obavy o to, že byste
posílali citlivá data a někdo vám je odposlech a přečet si je. Jako odposlechnout je může, ale špatně si je přečte. Musel by znát síťový klíč. No a pokud byste byli výrazněji paranoidní a potřebovali ještě navzdory tomu, že ta síťová komunikace je šifrovaná tou AS128, potřebovali byste ještě nějaká citlivá data uvnitř šifrovat, je možnost využít takzvaný uživatelský klíč, který můžete využít, který vy nastavujete, zase ho nastavíte inteligentně, pořádně. A ten klíč ve spolupráci s funkcí AS128 šifrovací, která je integrovaná přímo do operačního systému, tak ten klíč spolu s tou funkcí a s těmi citlivými daty vytvoří vlastně bezpečný řetězec z těch dat. A tenhle ten zašifrovaný řetězec potom je přenášen v té ještě zašifrované zprávě v tom paketu IQRF. A ve chvíli, kdy vlastně projde ten IQRF paket skrze gateway, skrze bránu někam do TCP/IP sítě, někde směrem k vašim počítačům, cloudům, tak tam už samozřejmě není to síťové šifrování toho IQRF, protože už jste úplně v jiném typu sítě. Nicméně ta vaše zašifrovaná data tím user key stále zůstávají zašifrovaná a rozšifrujete je pouze se znalostí toho user key až třeba v tom koncovém zařízení. Takže tam například ta vaše pračka si rozšifruje, že jí přišel příkaz na zapnutí, když to zjednoduším. Tak jinak to, co jsem ještě neřekla, tak radiová komunikace, která zajišťuje tenhle ten přenos, běží v našich podmínkách na nějakých 868 MHz, což je volné licenční pásmo, což znamená, že za přenos těchto zpráv nic neplatíte. Prostě vlastníte hardware, je to vaše a v tomhle pásmu jste volní. Neplatíte žádné licenční poplatky. Jsou tam další dvě frekvence, které je možno využít, když potřebujete. Japonsko má, Amerika má trochu jinou frekvenci, nebo chcete poloviční frekvenci kvůli nějakým fyzikálním vlastnostem té dané frekvence. Lze na to vyrobit hardware. Co se týká rychlosti přenosu, tak je tam nějakých 20 kilobit za sekundu, což vám pohodlně stačí k tomu, abyste pozbírali senzorické hodnoty nebo ovládali nějaká zařízení nebo stavové hodnoty pozbírali. Není to určeno k přenosu velkých dat ve smyslu velkých souborů, velkých obrazových dat, zvukových dat. Na tohle to ta technologie není dělaná. Jo? Takže znát parametry, výhody a využít optimálně. Zmínila jsem už před chvílí, že v jednom paketu můžete mít až 64 bajtů dat, což je dostatečně mnoho na to, abyste z celé sítě pozbírali data. Sice málo z každého zařízení, ale klidně z celé sítě. Kdyby vás náhodou napadlo, co budu dělat v případě, že budu mít v síti třeba 1000 zařízení, budu mít velký dům, velký úřad, který budu mít pokrytý všemi možnými čidly a sprchami a chytrými vodovodními bateriemi a záchody. Všechno to chci mít v jedné síti. No tak pokud to chci mít úplně v jedné síti, tak jich tam můžete mít opravdu těch 239 zařízení. Nicméně máte tam mnoho kanálů na té 868, nějakých 67 kanálů, které se vzájemně neruší, je tam nějaký posun frekvenční. A vy můžete v podstatě pomocí autonetworku si nechat postavit jednu síť s 200 zařízeními, pak na jiném kanálu další síť s 200 zařízeními, všechny ty sítě mít centrálně propojeny přes koordinátory v nějaké gateway, v nějaké bráně a skrze tu bránu vlastně komunikovat se všemi těmi tisíci zařízeními, které jsou třeba ve čtyřech sítích. Jo? V pěti. To, co už asi taky jste pochopili, je, že ta komunikace je tam obousměrná, to znamená, není to jako u Sigfoxu víceméně jenom nějaký odeslání nějakých dat někde spole jednou za mnoho minut a zpátky toho máte ještě míň. Tohle je opravdu obousměrné, takže tam můžete jak ovládat, tak sbírat. To, co bych určitě ráda zmínila, je jeden z patentovaných nástrojů téhleté funkce, takzvaný Fast Response Command, FRC ve zkratce, který funguje v podstatě jako vláček. Samozřejmě, když si představíte, že bychom se měli 200 světel zeptat na jejich stav a komunikovali bychom postupně unicastem. Jedničko, prosím, dej mi data, dvojko, prosím, dej mi data, dva hopy zpátky, trojko, prosím, dej mi data a tři hopy zpátky. A teďka, prosím, čtyřku a zase, jo, čekám.
tak by ten čas narůstal, tak jak to tam vidíte, exponenciálně s počtem nodů v síti. Což samozřejmě by bylo nesmyslné, trvalo by to z celé sítě víc než půl hodiny a to samozřejmě nikdo nechce. Takže byl vyvinut Fast Response Command, který v první fázi nechá proběhnout celou sítí informaci, co se bude dít. Buď to třeba, že se něco má stát, nebo že se něco bude sbírat. Třeba vám pošlu informaci, že od každého z vás vyberu dvoubitovou informaci o vašem zdravotním stavu. Jestli je to dobrý, špatný, potřebujete pomoc, potřebujete si popovídat. V další fázi každý z vás ve svém časovém slotu zakřičí do svého okolí tu svou hodnotu dvoubitovou. Všichni sousedi, kteří slyší toho daného noda, tu jeho informaci si zapamatují. Bude vznikat vlastně dlouhatánský Fast Response Command paket, kde každý not má předem rezervované místečko dvoubitové. To znamená, když já uslyším od noda číslo 200 tu dvoubitovou informaci, tak si ji zapamatuju pro pozici nodů 200. A takhle postupně vlastně všichni zaslechnou něco, tak si to jako zapamatuju, to, co zaslyší, zaslechnou. A v další fázi běží v podstatě ta informace od toho nejzazšího opakovače zpátky k tomu koordinátoru. A všechny ty informace se funkcí OR přidávají. Přibalují se tam a v podstatě tímhle způsobem se ten FRC paket naplní tak maximálně, jak to jen jde, ze všech možných informací, které někdo aspoň jeden zaslyšel. Tímhletím způsobem odpadá ten problém toho exponenciálního růstu času v závislosti na nodech a dostáváte se z půl hodiny někam na půl minuty, což už je skvělý čas, když si představíte, že potřebujete obsáhnout opravdu třeba velkou síť světel nebo nějakých senzorů, tak za půl minuty víte, že třeba lampa číslo 52 má nějaký problém a už si s ní můžete unicastem klidně popovídat o tom problému. Matematika říká, že když mám paket maximálně 64 bajtů dlouhý, tak do něj nenacpu 100 bajtů. Takže díky vlastně i omezenosti na tuhletu velikost mám k dispozici opravdu ty dva byty, když chci informaci ze všech 239 nodů. Když ale chci sbírat víc dat, třeba jednobajtovou teplotu, tak můžu, ale samozřejmě z menšího počtu nodů. Takže v tomhle případě z 63 nodů a pak můžete výčtem specifikovat dalších 63 nodů a dalších 63 a stále je to efektivnější, rychlejší, než kdybyste je dotazovali unicastem postupně. Dokonce můžete jít až na 4-bajtovou informaci postupně z 15 nodů. No, takže FRC určitě výborný příkaz. Určitě se nezdržovat unicastem, kdybyste oslovovali větší skupinu zařízení. Tak, pojďme se podívat na nějaké IoT projekty s IQRF. Například nějaká řešení, která se týkají chytrých měst. Již zmiňovaná světla. Asi nebudu dále rozpitvávat. Najdete mnoho světel na Slovensku, v České republice, v Izraeli. Tam jsou to desítky tisíc světel, která prostě využívají IQRF jako přenosovou technologii. Myslím, že kdyby Praha vyměnila svoje stávající světla za chytrá světla, chytře řízená, mohla by ušetřit strašnou spoustu energie. Spočtěte si to sami. Parkování. To je další pěkná případová studie. Můžete se podívat na podrobnosti na web IQRF Aliance, když vás to bude zajímat. Tohle to je případ parkování v oblasti Škodovky v Kvasinách. Tam je asi 8 000 zaměstnanců, kteří se tam střídají ve třech směnách a mnoho z nich jezdí auty, někteří autobusy, někteří asi pěšky na kolech. V tom okolí jsou takové vesničky, které trpí tím, jak tam teda všichni projíždějí a pak se tam snaží někde chudáci zaparkovat. A teď přijedou na parkoviště je přeplněné, tak se zase štosují zpátky a snaží se z toho parkoviště vyjet a najít nějaké jiné místo. Tenhle ten problém řešili pomocí detektorů magnetického pole, které se zabudovaly do buď to parkovacích míst nebo do příjezdových míst, kudy ta auta musí projet. A vlastně detekují
kolik těch aut na tom parkovišti už je a když jich je tam příliš mnoho, tak už tam prostě další nenavigujou, jednoduché. Jo, takže v podstatě jsou to takové elektromagnetické detektory, takové kloboučky, které se buď to zabudují přímo do vozovky, vyvrtá se díra, do té se zapustí senzor, baterii má napočítanou na nějakých 10-15 let, zalije se to asfaltem suchým a je to za 4 hodiny hotové. Není k tomu třeba žádné stavební povolení, což je taky skvělé. Dělá to CITIC, firma z Brna. A nebo jsou to takové kloboučky, které se šroubují na vozovku, pokud nemůžete vrtat dovnitř. A nebo je to třeba varianta, kdy se do dlažebních kostek ze spodu zasadí ten senzor a ta dlažební kostka se vloží zpátky na své místo, takže vůbec nepoznáte, že to tam je. Je to přesně to, co teďka jsem popisovala tady vidět. Jo, tady v Praze v oblasti náplavky se takhle detekují v podstatě auta, kolik jich tam projíždí, jakou rychlostí, jestli to třeba nejsou auta, která tam nemají co dělat, příliš dlouhá, jako kamiony, protože můžete těmi detektory sledovat nejenom, že tam něco projelo, ale i můžete spočítat analytickou nějakou službou nad tím, jak je to auto dlouhé, jak je rychlé. Takže tohle je třeba výborný nástroj pro starosty malých obcí, kteří nechtějí, aby jim tam jezdili kamiony, mají tam třeba zakázaný vjezd, přesto jim tam ty kamiony jezdí, tak můžou úplně jednoduše tímhle tím způsobem detekovat, že tam ten problém nastává a třeba jak často a opatřit si potom nějakou pomoc. Další případ pro, tohle vypadá spíš ne jako chytré město, ale spíš jako chytrá železnice. Případ ze Skotska, kde mají speciálně možná v dnešní době velký problém se srážkami, které tam přichází z Atlantiku. Už přijde něco i k nám, ale oni to tam mají teda z první ruky. A ten problém, který tam mívají, je, že jim často se podmáčí svahy podél tratí, ty ujedou a vlaky vykolejí, způsobí to nějaké železniční neštěstí a tak dále. Dovedete si představit, co to všechno může způsobit. Tohle řešili tím, že podél trati napíchali takovéhle tyče, které mají na sobě detektory náklonu, takzvané G-senzory. No a protože vlastně mají v té IQRF síti mnoho těch senzorů, mají tam jednu GSM gateway, ze které potom ta data vyšlou směrem do cloudu, tam si to zanalyzují ve své aplikaci, tak vidí, jestli někde třeba nenastává vlivem nějakého sesuvu nějaký problém. Aplikačně řeší jenom nějaké drobné posuny, které vznikají vlivem nějakého chvění, větru. To všechno mají vychytané aplikačně. Mají tam i nějaké infračervené kamery, které dokážou v případě problému sejmout ten problematický úsek, poslat data z tohoto úseku přes tu GSM gateway a vlastně odpadá ten problém, že by se tam něco mělo stát a nikdo o tom nevěděl. Tak potom něco pro budovy. Zase světla, překvapivě. Tohle to je třeba případ z výrobní haly Juli Motorenwerk, kde zase měli stará světla, mnoho velká spotřeba energie, výměna za LEDková světla, což samo o sobě ušetří energii, plus navíc rozdělení do nějakých sektorů, kde pracují různí pracovníci, vytvoření aplikace, kde přijde paní Nováková, zmáčkne si svou sekci, ta se jí rozsvítí a ona šetří, protože svítí pouze na sebe a ne v celé hale a ještě tam má ty LEDky. Takže skvělá aplikace, skvělé ušetření. Opravdu díky tady té změně ušetřili asi 70% nákladů na elektřinu. Samozřejmě našli byste tahleta řešení ve sportovních halách, v různých kinech, kinosálech, třeba v těch kinosálech nebo v kostelích, tam ještě pracují se scénami. Takže tam ve výsledku zase máte nějaký ovladač, třeba v tom kostele přijde pan farář a zmáčkne si jedno ze 7 tlačítek, kterému rozsvítí scénu pro mši, nebo já nevím, pro křest, nebo pro velikonoční pondělí, nebo pro cokoliv, prostě co jakoby má zvoleno na tom ovladači. To jsou prostě už věci, které odstíní toho uživatele od toho, že tam je nějaká technologie, že někdo na to musel odpracovat strašnou spoustu práce. Pro něho je ten výsledek prostě ten 7 tlačítkový ovladač, kterým si zapne tu scénu a už neřeší, která světa, ale je to scéna prostě bílé pondělí. Teď kecám, ale bílé pondělí asi není. Další řešení pro budovy, určitě výhodné, pokud byste řešili ochytření nějakých budov, tak na tohle si vzpomeňte. Tohle to je případ, který řešili
Austin International, Slováci. Je to vlastně úspora na vytápění v hotelu Patria na Slovensku, takže jestli tam někdy budete mít cestu do hotelu Patria, tak byste tam měli najít v pokojích teďka nově tyhle ty termostatické hlavice. Ty termostatické hlavice mají uvnitř samozřejmě ten IQRFO transceiver, pomocí kterého jsou řiditelné. A krom toho je vlastně celý tenhle ten systém těchto hlavic napojený ještě na rezervační systém toho hotelu, což je vlastně taková jako přidaná hodnota, protože když hotelový host přijede, nebo ví se, že má přijet tehdy a tehdy a odjede tehdy a tehdy, tak automaticky se ten pokoj začne temperovat před tím jeho příjezdem a jakmile se odhlásí, tak se zase sníží teplota v tom pokoji na nějakou ekonomickou úroveň, aby se zbytečně nepřetápilo. Protože měli-li čekat, až přijde paní uklizečka a stáhne prostě tam tu termostatickou hlavici mechanického typu, tak to třeba úplně nefungovalo. Jo? Takže tímhle automaticky v podstatě šetří a nastavují i tu teplotu příznivě k tomu, aby ti hoteloví hosté tam měli příjemné klima. Je možnost si to tam potom ovládat přes centrálu, pokud potřebují víc nebo míň pokoji. Další věc je, že tam mají docela, nebo měli problém s lyžaři, kteří odcházeli na lyžovačku a nechali otevřená okna, protože jim bylo horko, tak tohle ten systém taky pozná, otevřené okno. Tam prostě dojde k nějakému velkému poklesu, v nějakém časovém úseku a reaguje na to prostě snížením vytápění v tom daném pokoji, protože to nemá smysl samozřejmě. Austinové řeší nejenom takovéhle hotely, ale řeší i výrobní haly, kde jsou schopni prostě pomocí nějakých development nástrojů klidně zanalyzovat to prostředí v různých místech, jak to tam vypadá s rozložením teploty, jestli je to optimální, navrhnout nějaké řešení tím, že tam instalují infrazářiče ve vhodných místech, které jsou zase dálkově ovládané a tím zase garantují nějakou úsporu, kterou můžou potom zákazníkovi kompenzovat, kdyby to nesplnili. Nejsou jediní, kdo se zabývá vytápěním. Jo? V Alianci máte spoustu firm, které řeší topidla v různých výrobních halách, tohle je třeba další z nich. Jiní partneři v Alianci jim píšou software pro to, takže tam jsou fakt jako pěkné vazby. V budovách můžete sledovat kvalitu ovzduší. Tohle to je naše stará známá smíchovská průmyslovka, kde někteří z vás ji mají za sebou, někteří teda tady poznávám. Tam se měřil v rámci čtyřměsíčního pilotu stav v nějakých 10 učebnách. Do těch 10 učeben byly nainstalovány tyhle ty CO2 čidla od Protronixu. Ona ta čidla, když jsou teda jako na elektřinu, mají ještě nějaký indikátor kvality ovzduší od zelené ledky po červenou ledku. Když jsou bateriová, tak aby to šetřilo, tak to nesvítí. Už jako barevně přímo na tom senzoru musíte si z toho ty hodnoty vizualizovat někde v nějakém dashboardu. No a abych se vrátila zpátky k tomu projektu, který tam probíhal, tak se samozřejmě zjistilo to, co asi všichni víte, že když nevětráte, tak za hodinu vydýcháte. Takže kdybychom se na to podívali třeba v tuhle chvíli, třeba bychom si poslali tady nějaký paket, jak to vypadá aktuálně se vzduchotechnikou tady, tak máte skvělou vzduchotechniku, anebo funguje ta škvírka v tom okně, nevím, ale aktuálně ten senzor indikuje nějakých 523 jednotek CO2, což je super. Nemáte nárok usínat. Pokud usínáte, je to mnou. Jinak na tom grafu, co tady vidíte, jsou tam zvýrazněné jakési zlomy, které vlastně indikují to, že tam došlo k výraznému poklesu CO2 v určitou chvíli, to znamená, někdo asi otevřel okno a díky bohu tu učebnu vyvětral. Jinak byly tam chvíle, kdy v jedné z těch učeben došlo k převýšení oxidu uhličitého až přes nějakých 4700 ppm. Ppm je parts per million, částic na milion. A hygienická norma, víte, kolik je? Tipněte.
Co myslíte? Hm? 368? Víc. To nemáte ani venku. Jinak kdybyste sledovali trend, jak to vypadá ve venkovním ovzduší během let, tak opravdu navyšuje se hodnota CO2. Teď aktuálně je to někde kolem 450 jednotek ve venkovním prostředí. Takže ne. Takže zkuste jiný limit, hygienický limit pro vnitřní prostory, pro kanceláře, budovy, tak školy. 3000 už je moc, ale 1500 je ten limit. Jo, já vás nebudu trápit hádáním. Těch 1500 je taková hranice, která by neměla být nějak dlouhodobě překračována. Měli byste si to vlastně i hlídat v domácnostech, protože když to budete dlouhodobě převyšovat, překračovat a pobývat v takových prostorech, tak si přivodíte bolest hlavy a nesoustředěnost, únavu a může to vést při nějakých vyšších koncentracích přes těch 5000 v dalším horizontu až k trvalým zdravotním následkům. Takže jsou provozy, kde třeba se pracuje s oxidem uhličitým nebo tam generují ten oxid uhličitý nějak výrazně a samozřejmě je tam vyšší hladina, ale jako zase na druhou stranu ten člověk by tam neměl být díl než nějakou rozumnou dobu ve vlastním zájmu. Takže Smíchovská průmyslovka se podívala na to, jak to tam vypadá. Samozřejmě zjistili to, co probíhá vlastně i na ostatních školách, které mají podobná okna, dobře těsnící, nízké stropy v některých učebnách. Je potřeba s tím prostě pracovat, třeba nechat si udělat vzduchotechniku, která bude recyklovat nebo ohřívat venkovní vzduch, čistý vzduch, dávat ho do těch místností, vyměňovat to. A nebo aspoň větrat, rozumím způsobem nějak rychle, aby se vyměnil vzduch a nedošlo k výraznému ochlazení zdí. To už je na možnostech. Víte, že třeba na téhleté škole, to co víme, prostě je tam ulice, která je přetížená auty a vyvětrat směrem do té ulice znamená pustit si dovnitř mnohem horší vzduch, než je třeba v té budově. To je prostě případ, kdy se doporučuje větrat třeba z té druhé strany, kde to není až tak hrozné. Není tam takový hluk, takové znečištění a prostě využít nějakou jednotku čistící a ventilační. Samozřejmě Smíchovská průmyslovka není jediná, kdo něco měřil nebo měří. Podobně byste se mohli setkat s nějakými projekty třeba v brněnských mateřských školách, kde se naučili paní učitelky větrat podle toho, jakým barevně svítí barevné světýlko, RGB světýlko. Prostě zase je tam senzor CO2, je tam nějaká gateway, nějaká brána a je tam takové pěkné světýlko ve tvaru mráčku, které svítí modře, když je ovzduší skvělé a rudě, když je hrozné. A v podstatě oni nepotřebovali vědět žádné hodnoty, konkrétní čísla, učit se, co je dobře, co je špatně. Prostě na základě téhleté červené, modré signalizace se naučili, kdy a jak efektivně vyvětrat, aby to bylo účinné a nemrzli tam. A prostě dostali se po nějakých 2 měsících tohohle tréninku pavlovovského do stavu, že pak už nepotřebovali světýlko ani vidět a už automaticky prostě udržovali prostředí té školky zdravé. Samozřejmě, když tam nevyvětrají za celý den, tak asi to není úplně optimální. Tak a samozřejmě industriální sféra je velká oblast, která je pro tuhletu technologii vhodná, protože industriální prostředí samo o sobě je velmi problematické pro bezdrátový přenos, takže tady tohle je třeba tepelná elektrárna v Novácích na Slovensku, kde v zimě přijíždějí vagóny se zmrzlým uhlím a je nemožné je prostě vysypat do těch spalovacích boxů, tak je potřeba je nejdřív řádně rozmrazit, aby k tomu spalování mohlo dojít. Druhá otázka je ekologie a jakou energii bychom rádi a jakou můžeme využívat, ale to tady teďka asi neřešme, to je otázka na jiné fórum, na jiné pátky. Tak, tady to je jiná elektrárna, to jsou elektrárny v Polsku, v Javořnu. Tam zase se řídí náklon a rychlost rotace lopatek v turbínách, chladících turbínách. Podle toho, jak rychle a pod jakým úhlem rotují, tak takové množství vody vlastně dokáží prohánět do těch chladících boxů nebo těch oblastí po
podle toho tam probíhá to chlazení. Oni tam dřív měli ten datový tok řešen nějakým jako drátovým systémem, nějakými stěrači toho signálu přes dráty a upadávalo jim to, nefungovalo to optimálně, takže se rozhodli jít do bezdrátu, i když je tam teda samozřejmě to prostředí industriální, rušené, rušící, tak se to podařilo vyřešit. Jsou tam dvě sady těch transceiverů, pracují na různých kanálech, právě třeba kvůli tomu rušení možnému. Dochází tam k nějakému opakování přenosu. No a funguje to dobře. Jako vy si nemůžete dovolit nainstalovat do nějaké elektrárny něco, co nefunguje a pak ve výsledku zapříčinit, že se musí zastavit funkce celého bloku, protože... Jo, takže to tam prostě funguje, musí fungovat. Ve Škodovce momentové klíče, dlouhý kabel, nepraktický, že jo? Když potřebujete někde něco přišroubovat a potřebujete od té matičce přenést ty informace do rodného listu auta, aby se vědělo, že ta matička je zašroubována tak a tak, správným způsobem. Všechno se to ukládá. Takže teďka se to řeší bezdrátem. Brusky. Bez kabelu. Poháněné stlačeným vzduchem. Bez elektřiny. Když si představíte, jak z toho vlastně chcete dostávat ta data, to je přece nějaká elektronika, musíte tam vygenerovat nějakou energii. Tak jako jedna možnost je mít tam baterii, což jako kvůli nějakým záložním důvodům tam je, protože když ta bruska vám stojí někde v regálu, tak nemůžete čekat, že vám bude generovat energii jenom tím, že leží. Tak ta baterie tam je z tohohle důvodu, aby se zjistilo, že brusku nikdo neukrát a že leží v regálu. A třeba, že s ní předtím někdo pracoval a jak pracoval a sesbírat si ty data. Nicméně, díky tomu, že tam ten stlačený vzduch roztáčí tu brusku, a je tam vymyšlená chytrá elektronika, ve které pracuje magnet a cívka vůči sobě, tak jak jistě víte z fyziky. Co se stane, když budete točit magnetem vůči cívce? Bude se tam indukovat nějaký proud, nějaký napětí, něco, co vám asi potom může zajistit přenos toho bezdrátového signálu. No, takže vlastně ta vygenerovaná elektrická energie díky tomu rotačnímu pohybu, díky tomu stlačenému vzduchu, vám zajistí, že můžete z té brusky sbírat data o tom, jestli se tam třeba něco nerozpadá, příliš nechvěje, jestli už není vhodné nějakou malou součástku, nějaké třeba těsnění nebo cokoliv prostě vyměnit dřív, než se celá bruska pokazí a bude stát celá oprava desítky tisíc, zatímco výměna nějakého ložiska bude stát třeba pár korun. Můžete zjistit, jestli ten nástroj je využíván tak, jak má být, jestli není přetěžován, jestli by nebylo vhodnější využít jiný pro danou práci. Můžete jako třeba manažer toho provozu zjistit, jestli ten Franta se vám tam nefláká s tou bruskou a prostě neleží tam na zádech někde, jestli opravdu teda pracuje. To jsou takové věci, které můžete z toho IoT zařízení dostat a podle hodnosti využít. Tak, a jak ta naše topologie teda vypadá? Takže máme nějakou gateway, nějakou bránu, ve které je IQRF transceiver jako koordinátor. V té gateway běží nějaký software, který v podstatě do toho koordinátoru posílá nějaký příkaz a skrze ten koordinátor vlastně se komunikuje s celou tou sítí nodů. Ty nody můžou být právě v různých zařízeních, zásuvkách, senzorech a tak dále, to, co už jsem tady zmiňovala. Ta gateway, když si představíte u vás doma, bude asi připojená k nějakému Wi-Fi routeru nebo normálnímu routeru, co máte v domácnosti, ve vaší LAN síti, že jo, ta je spojená se světem, prostě skrz ten router někam dál, samozřejmě to je běžná situace. Existují i gateway, které není možno třeba připojit takhle do lokální sítě, ale mají přímo WAN konektivitu, což znamená, že ta gateway bude mít třeba GSM-ko v sobě místo Wi-Fi nebo Ethernetu. Nebo tam bude mít třeba LoRu jako horní komunikační vrstvu. Existují LoRa i IQRF gateway, kde na jedné straně je to IQRF, na druhé je to LoRa, protože něco. Nicméně ta lokální komunikace přes tu lokální gateway má určité výhody, takže u toho bych zůstala. Na té gateway běží, pokud je to IQRF interoperabilní gateway, běží takzvaný IQRF gateway daemon.
což je služba, která zajišťuje, že se do té IQVEDOFE sítě budou ty zprávy posílat správně za sebou, nebude tam docházet k nějakému městnání komunikace, rušení, předčasnému zasílání. A na druhé straně z té získané haldy bajtů generuje nějaké pěkně strukturované údaje, nějaká pěkná data v JSONu. Jestli pracujete s nějakými programovacími nástroji někde na cloudu, v nějakých webových aplikacích, tak jste se asi s JSON formátem potkali. Je to takový jako ukecaný formát, kde máte třeba něco jako temperature, dvojtečka a hodnota, napětí, dvojtečka, hodnota. A tohle už v podstatě vy můžete jako programátoři lehce zpracovávat. S tím se pracuje docela pěkně. Nebylo by praktické, aby v IQVEDOFE síti běhaly JSON zprávy, protože by to bylo mnoho dat zbytečných, ukecaných. Tam je to prostě taková ta bajtová komunikace, nepěkná, ale úsporná. Ale směrem do toho cloudu, potom ten démon dokáže z těch vlastně zhuštěných dat vyseparovat nějaké JSON zprávy a s těmi vy si jako programátoři horních vrstev už většinou umíte poradit bez problému. Tak, na té bráně většinou funguje i nějaká webová aplikace pro zprávu, pro nějakou základní zprávu té sítě IQVEDOFE. Může tam běžet nějaká Node-ready aplikace, ve které vy si zpracujete nějaké budíky, grafíky. Kdo z vás umí s Node-readem? Super. Jo, takže pro vás stará známá. Takže rozchodit určitě na gateway je možno. No, takhle to nějak vypadá. Potom. Ale je to variabilní. No a vlastně z počítačů v té vaší LAN síti můžete skrze ten váš router k té gateway přistupovat a vlastně na tu gateway potom posílat, skrze tu gateway posílat příkazy do té IQVEDOFE sítě na ty senzory. Jinak výhodou je, že v té lokální síti můžete k té gateway přistupovat i přes UDP protokol. Nevím, jestli znáte sítěřinu natolik, abyste věděli, co je UDP. Kdo má Cisco za sebou, tak určitě ví. Ale jako je to praktické. Musím říct zase ze své zkušenosti, že určitě praktické mít možnost. Takže jo. Pak máme nástroje jako mobilní aplikaci, kde vlastně můžete na Androidu mít nainstalovaný IQVEDOFE Network Manager a vlastně skrze gateway zase komunikovat v pěkné vizuální formě s těmi zařízeními, nechat si zobrazovat hodnoty. Stejně tak jako když nejste přímo v té LAN síti, tak můžete z toho mobilu se do té vaší sítě podívat. Nicméně, chcete-li z veřejné sítě přistupovat ke gateway, která je v lokální síti, v privátní síti, tak je tam potřeba vytvořit nějaký tunel, aby to bylo bezpečné. Jako vy nemůžete dovolit, aby vám kdejaký hacker lezl do vaší interní privátní brány. Jo, to nelze. Takže existují nástroje, jak vytvořit bezpečné tunely. Jedním z nich je takzvaný Pixla online, nástroj webový, kde vy vlastně ve webovém prostředí si přidáte tu svou privátní gateway jakožto svoje virtuální zařízení a můžete si na něm potom otevřít ten tunel a skrz něj vlastně přistupovat přes určitý port toho tunelu, přistupovat do té mobilní aplikace nebo webové aplikace. Další věc je takzvaný repozitář IQVEDOFE, IQVEDOFE repozitory. To je místo na internetu, kde se ukládají informace o všech interoperabilních zařízeních. Pro vaši informaci, když budete výrobce, který vytváří nějaké senzory například, a budete chtít, aby to vaše zařízení bylo rádo přijímáno ostatními partnery v alianci, kteří integrují a chtějí s tím mít co nejméně práce, tak vy to zařízení opatříte softwarem dle standardů pro interoperabilitu. Nebudete se vymýšlet žádný extra ovládání. Prostě využijete to, co už je popsáno ve standardu, když se vám to teda hodí na to vaše zařízení. A není to nějaká třeba fontána, která se bude chovat úplně jinak než senzor. Ale samozřejmě, když je to něco, co už je typicky podobné jako mnoho dalších věcí na IQVEDOFE běhajících, tak prostě napíšete software dle standardů, necháte si ho ocertifikovat aliancí, dostane to nějaké hardware profile ID, identifikátor, a ten identifikátor je potom v tom repozitáři uložen spolu s identifikací toho zařízení. Co to je zač, od koho to je, jak se s tím komunikuje, jsou tam nějaké drivery k tomu zařízení, aby se vědělo, jak se s ním komunikuje.
aby se to mohly naučit ty brány, případně nějaké cloudové aplikace. Jo, takže repozitář je takové centrální místo, kde se o těch zařízeních můžete na základě HVPID dozvědět mnohé a vlastně i automaticky potom s tím pracovat. Takže takhle vypadá struktura. Co se týká nástrojů, mobilní aplikace, webová aplikace, iQRFID, to je takový jako primární nástroj pro konfiguraci sítě a vytváření sítě. Já se k němu za chviličku dostanu. Tak, lokál bonding. Prostě když chcete zařízení připojit do sítě, tak my tomu říkáme, že ho jako přibondujeme do sítě. Proto ten bonding. A metody, jak to zařízení přibondovat do sítě, jsou různé. Jedna z nich je lokální připojování, lokální bondování. A spočívá v tom, že vy vlastně na tom zařízení musíte mít možnost v určitém časovém okně zmáčknout nějaké tlačítko, vyvolat nějakou událost, abyste v tom otevřeném čekajícím čase řekli, že máte zájem se připojit k tomu koordinátoru. To je lokální bondování. Všechny ty nástroje ho podporují. Další metoda, jak připojit zařízení, je na základě jeho identifikace. Protože vy vlastně na tom transceiveru iQRF z výroby dostáváte nějaké unikátní identifikátory, nějaký MID a IBK, Module ID a Individual Bonding Key. Jejíž kombinací dostáváte nějaký iQRF Smart Connect Code, jednoznačné číslo. No a na základě znalosti toho čísla, to si můžete předem přečíst. Než prostě to zařízení dáte do skladu, tak si můžete z toho transceiveru přečíst tyhle ty údaje a vytisknout si na to zařízení, nebo si je zakódovat do QR kódu a nalepit na to zařízení. Vy v podstatě můžete na základě těchto informací do té sítě zavolat potom ve stylu, je tady někdo, kdo má tuhle identifikaci, pokud ano, tak vás chceme. Jo? A to zařízení, které tu identifikaci má, ten MID a IBK, dokáže rozšifrovat tenhle ten dotaz, protože on je zašifrován tím Smart Connect kódem, takže ostatní mu nerozumí. No a když tam je v tom doslechu, tak se do té sítě připojí. A nemusí mít ani nastavené stejné access password jako ten koordinátor. Tam je ta bezpečnost řešená právě přes ten Smart Connect Code. U toho lokálního bondování tam musí mít stejný access password, to zařízení, které se připojuje nějakým tlačítkem. Tak, Smart Connect je možný zase ze všech těch nástrojů, nicméně asi nejvýhodnější je to z mobilní apky, protože tam si můžete naskenovat přes QR kód tu identifikaci a nemusíte vepisovat nebo někde kopírovat nějaký řetězec obsahující ten iQRF Smart Connect kód. Tak, a třetí metoda, taková jako moc pěkná, ukážeme si, je takzvaný autonetwork, kde v podstatě vy jenom do těch zařízení musíte na začátku nastavit správný access password, pak už jenom umístíte na finální místo a pustíte autonetwork a jdete na kafe. A o nic se nestaráte. Prostě ten proces proběhne automaticky. Všechna zařízení, která jsou v doslechu a která mají správně nastavené access password, jsou do sítě připojena postupně ve vlnách. V podstatě v první vlně se připojí do sítě všechna zařízení, která jsou v přímém doslechu toho koordinátoru a jeho již existující sítě. V další vlně se to hledání vlastně rozšíří už o ty nalezené nody, takže celá ta plocha vlastně hledací je větší a tak dále. Vy můžete specifikovat, po kolika vlnách třeba ukončíte to hledání nebo po kolika nově nalezených nodech ukončíte hledání, nebo tam definujete další ukončující podmínky. Jo, takže ten autonetwork je fakt jako automaticky fungující funkce. Tak. Pojďme se na to asi podívat. Tak tady jenom krátký ještě obrázek z toho, jak vypadá prostředí toho již zmiňovaného nástroje pro vytváření toho bezpečného připojení do té vaší sítě. Je to nástroj, který si můžete prozkoumat, abyste měli zájem. A podíváme se na síť. To už máme hodinu za sebou? Už bych měla končit? Ne, ne. Pokračujte, já jsem tady na stranu prezenci. Tak jo. Teď se zapíšou a utečou. Neutečou, super, tomu budu věřit. Tak,
Pro vaši informaci, já tady mám teďka v tuto chvíli na tomhletom zařízení, taková šedá krabička to je, jo, kdybyste to neviděli. To je takzvaný CK-USB-04A programátor a debugger. V podstatě je to zařízení s nějakým procesorem, které se připojí k počítači USB kabelem, do něj se vloží ten IQRF transceiver a vlastně skrze tenhle ten programátor můžete do toho zařízení nasypat nějaké hardwareové profily, které z něho udělají koordinátora nebo noda, nebo tam nahrajete další software do třetí vrstvy, takzvaný custom DPA handler, který dělá specifické funkce, které vy si naprogramujete v C-čku, chcete-li. Nebo jenom změníte konfiguraci, nastavíte access password, jo? Takže skrz ten nástroj vy programujete. Tak já to připojím k počítači. A co tady mám dalšího? Tak, další, tady mám čtyři věci. Mám tady tenhle ten development nástroj, vývojový nástroj, který obsahuje nějaký senzorický kit, který mám připojený přes jakési vstupy, výstupy, piny do takové černé krabičky, která má v sobě akumulátor, nabíjecí baterii, takže není to nic jako extra chytrého, prostě je to určeno proto, aby vám to ten transceiver napájelo, když to někam odnesete. Samozřejmě jsou tady ty piny, přes které to můžete napojit na nějaké vaše externí čidlo. Tohle to je nějaké ukázkové vývojové čidlo, kde máte potenciometr, senzor intenzity, osvětlení a teplotní čidlo. Jo, takže já tady z tohohle nástroje můžu teďka komunikací získat informace o teplotě, napětí, řekněme, a světle, intenzitě světla. V nějakým rozsahu 0 až 127. Dá se přepočítat na nějaký lux. A tohleto je zase jiný development nástroj, kde ten transceiver skrze tu černou krabičku napájecí je připojený k development nástroji obsahujícím relátka. Relé, to je takový jako přepínač, dvojstabilní klopné relé. Kdybyste k tomuhle připojili nějaké zařízení tiskoproudí, tak byste mohli tím relátkem ho spustit nebo vypnout, nebo třeba na jednu stranu zapnout červenou ledku a na levou stranu zapnout modrou ledku, když by to byla třeba více barevná ledka, která by k tomu byla přes nějaký okruh připojena. Jo, takže relátka uslyšíme cvakat, já k tomu žádný dodatečný okruh, který byste viděli, že něco dělá, nemám připojený, a to nevadí. Pak tady mám tohleto už konkrétní zařízení, tohleto je krabička obsahující CO2 senzor, teplotní senzor a senzor vlhkosti. Takhle vypadá uvnitř. Jo, má tam zase ten IQRF transceiver, je to na baterky a má tam ty detektory, jak jsem zmiňovala. No a pak tady mám ještě takovýhle zařízení, který nedělá nic jiného, než že ten signál opakuje, to je prostě repeater. Kdybyste potřebovali pokrýt větší plochu nebo zajistit jako zlepšení toho signálu, pokrytí signálem, tak můžete využít nějaké repeatery. Můžou to být takovéhle do zásuvky, nebo to můžou být nějaké, které vypadají jinak, trošku jako méně hezky, řekněme, jsou určené někam do podhledu a můžete tím zajistit lepší rozšíření signálu. Tak a já teďka v podstatě díky tomu, že tenhle ten senzor a tenhle ten senzor jsou oba interoperabilní, tak v podstatě já můžu poslat stejný příkaz na zařízení s adresou 3, což je ten Protronix, jako na zařízení s adresou, myslím, že 6, což je tady ten s tím potenciometrem. Tak já to zkusím. A tady vidíte jakousi komunikaci. Já ji smažu, abyste viděli, jak nabíhá. Jo, takže poslala jsem tenhle ten paket na adresu číslo 3, což by měl být ten senzor od Protronixu. Tady přišla konfirmace od koordinátoru, že dostal z počítače příkaz a tady je odpověď od toho nodu v tom zařízení od Protronixu. Tady vidíte nějaká podrobnější data, takže vidíme, že ten senzor tady měří krásných 24,75 stupňů, 25% vlhkosti, což je hodně suché, to je méně, než by mělo být. A je tady krásných 494 jednotek oxidu uhličitého, což je úplně ukázkové a opravdu nemůžete pociťovat žádnou únavu. Teoreticky, kvůli vzduchu. Tak, a kdybychom tady teďka změnili tu adresu na adresu toho potenciometru, jestli je to teda šestka, si nejsem jistá, uvidíme.
jestli se nám něco vrátí. To možná nevrátí, protože jsem to nezapla. Tady je takový jumper, který musíte samozřejmě jako zapnout, aby to zařízení bylo pod proudem. Takže to můžeme zkusit znovu. Pokud to byla šestka, tak nám odpoví. Tak, šestka nám odpověděla a vidíte, že jsem neměnila nic tady s těmi daty, pouze jsem měnila adresu. Tím chci jenom ukázat, že v podstatě můžete získat výstupy z jiných senzorů. Můžete jich tam mít jiný počet, úplně jiné senzory v tom vašem detektoru. Na základě stejného interoperabilního příkazu. Pokud je to zařízení softwarově uděláno podle standardu na IQRF interoperabilitu. Takže píšete-li nějaký software, prosím, na IQRF Alliance.org, podívat se na standard pro senzory, světla, výstupy, nebo DALI, jestli vám říká něco jako DALI řadič, DALI bridge, to nevadí. Tak a vlastně úplně podobně, pokud byste byli výrobci třeba zásuvek, tak si můžete vyzkoušet komunikaci s nějakými výstupy, protože zásuvka je vlastně výstup nějaký. Tak tady máme ta relátka a vlastně příkaz pro ovládání těch výstupů vypadá datově nějak takhle. Jo? Tady oslovujeme nějakou periferii standardní výstup. Jo? Set output, to je ta 4B. Je tady nějaký příkaz nastav výstup a teďka jak. Je tady nějaká maska, která říká, který pin nastavím na výstupní. Už bychom zacházeli moc jako do binárního rozboru a tam nechceme zacházet, když vás vidím. Tak. Ale tak můžete mi věřit, že to není tak těžké. Tak tady zkusíme poslat. Musím posunout doleva, už mi to nereaguje. Tak, slyšeli jste? Krása, cvaká to. Takže kdybychom tady měli nějaké připojené zařízení na ta relátka, mohli bychom je teďka zapínat, vypínat, měnit jejich stav. Podobně vlastně se pracuje s těmi zásuvkami profesionálními, takže třeba Netio vyrábí zásuvky silnoproudé, tak si pak můžete vzdáleně zapnout třeba kávovar přes tu zásuvku, nebo server, nebo vypnout ledničku, když vám odjedou zákazníci z vašeho bungalovu a vy nechcete pálit prostě elektřinu z ledničky, když tam nikdo není. Jo? Takže tohle je vlastně ovládání nějaké konkrétní sítě. A ještě se podíváme, jak teda takovou síť vytvoříme. Tak tady by se hodil nějaký vizualizér. To nemáte, ale to nevadí. Tak. Nebo máte? Možná? A to asi nebudem teďka zkoušet. Tak, vkládám tam jeden z transceiverů, ze kterého učiníme koordinátora. Jak se to provede? Tak, kdybyste potřebovali pracovat s aplikací IQRF IDE, stáli byste si z webu IQRF.org spolu se Startup Packagem, ve kterém najdete nějaké startovací projekty, tohle je jeden z nich, jmenuje se Demo, DPA Demo. Ten v sobě obsahuje nějaký software, který byste jinak samozřejmě mohli přes pravé tlačítko z toho Startup Package najít a přidat si ho do toho projektu, ale on ten projekt už to v sobě má, o to je to jednodušší. Jedině, co musíme pak udělat, je zaškrtnout si plugin pro DPA koordinátor, to je připravený soubor, který z něj učiní koordinátora, a v konfiguraci nastavit například kanál té sítě. Koordinátor je hlavní, z něj to zdědí všechny nově přidávané nody, takže když koordinátoru řeknu, že má běžet na kanálu 30, tak celá jeho síť poběží na kanálu 30. Dále řekneme koordinátoru, jestli jeho síť je STD, to znamená, všechna zařízení běží na elektřinu přímo ze zásuvky, nemusí šetřit, běhá to tam rychleji, ale neusíná to, jo? Takže nešetříte baterii.
Máte-li kombinovanou síť STD plus LP, máte tam i zařízení na elektřinu přímo ze zásuvky, ze sítě, i na baterie. Ta síť je taková trošku jako retardovaná, protože se musí přizpůsobit těm pomalejším, protože ti, kteří usínají, by mohli přeslechnout krátký rychlý paket. Proto ty pakety jsou opatřeny nějakou preambulí, která způsobí to, že vlastně i ta zařízení, která cyklicky spí a nespí a šetří energii, tak vlastně zaslechnou tenhle paket. Tak, pak jsou tady nějaká další nastavení, bezpečnost, velmi bezpečné heslo si nastavíte, takové ne, jo? A v podstatě tím máte zajištěnou konfiguraci, uložili bychom si to, já si to teďka třeba ukládat nebudu, protože úplně vším procházet nechci, zaškrtli, vybrali a tímhle tlačítkem nebo F5 bychom teďka to nahráli do toho transceiveru. Velmi podobně bychom to udělali s těmi nody. Jediný rozdíl by byl, že bychom vybrali plugin pro noda. To je celé. Tím vlastně nahrajete software do těch transceiverů. Já to mám již provedeno tady. Jo, takže mám tady nod, software pro noda. Takže tenhle transceiver by měl být nodem, který je ochotný se připojit do sítě. Tak, vidíte, že bliká, to znamená, to je indikace, že je nepřipojen do sítě, takže by měl být schopen se do té sítě následně připojit. Tak, tady mám další. Já mám na nich nějaká čísla. Tady je třeba 14, tady je, myslím, 2. Jsou to koncová čísla, to je jejich identifikace toho MIDu, modul ID. To jenom, abych věděla, čím končí MID, jestli je to sudé nebo liché. Vysvětlím za chvilku, proč. Tak, tady mám ještě jeden nod, který končí 5. A tady jsem si doma vyrobila nod, který končí 3. Tak, všechny blikají. To znamená, všechny jsou připravené na připojení do sítě. Tak, a tady v IQ Mesh Network Manageru si zrefreshneme informace o síti, kterou zná ten koordinátor, který mám teďka připojen k počítači. On zná jenom sám sebe v tuto chvíli. Jo? Ale my můžeme velice snadno, buď to lokálním bondováním, nebo smart connect bondováním, nebo autonetworkem tu síť vytvořit. Tak a protože na vás vidím už určitou únavu, tak ukážeme ten autonetwork. Ten je pěkný. Kdy má skončit? Když ve dvou vlnách nic nenajde, nebo když budu mít všechny 4 nody připojené, tak to odstartujeme. Čtyři nody není nic, jo. To je jako, oni jsou blízko a máme tam ty ukončovací podmínky nastavené tak, že by se to mělo ukončit velice snadno a rychle. Tak, a je to. Jo, že síť je postavená. Vidíte, tady je nějaký síťový adresy, který dostali během bondování. Připomínám, muselo být nastavený access password správně, jo, jinak by se nebyli ochotni připojit. A tohle to jsou ty MIDy. Tak tu síť rozbijem. Dám clear all bonds. Takže by se zase měli rozblikat. Blikají. Tak, koordinátor ví zase už jenom sám o sobě. A já bych teďka třeba chtěla ten autonetwork udělat ale do dvou sítí. Prostě mám těch zařízení 300. Představte si, že jich 300. Do jedné sítě mi nevlezou a potřebuji je rozdělit do dvou sítí. Tak jak to udělám? Udělám si takzvané overlapping networks. A teďka si dám vytvářet síť číslo 1 ze dvou sítí. Do té sítě by se mi měly připojit všechna zařízení, jejich šmit po vydělení 2 končí ten zbytek, nebo dostanete zbytek 0. To znamená, měla by se tam připojit všechna zařízení, která mají ten MID. Jaký? Sudý. Tak. Tady mám připravený druhý koordinátor na jiném kanálu, protože již víte, že když budete mít na stejných kanálech dvě různé sítě, tak by se vám tam mohly rušit.
Tady jsem měla stop conditions, dvě prázdné vlny nebo čtyři zařízení, protože já nevím, kolik z nich je sudých a lichých. Jo? To je prostě záležitost statistiky, pravděpodobnosti, ale jako velká čísla, zákon velkých čísel říká, že se vám to rozdělí hezky rovnoměrně. No tak mně se to rozdělilo hezky rovnoměrně, já budu mít dvě sudí. Teďka tady vyměním koordinátora za druhého na jiném kanálu. Refreshnu, co ví a neví, neměl by vědět nic. Tak. A v autonetworku akorát změním, že teďka jdu vytvářet síť číslo 2. No a abych to urychlila, tak vím, že jako těch nových tam asi nebude víc než 2, když už tady zbývají jenom 2. Start. A do sítě číslo 2 by se měly připojit všechna zařízení, která po vydělení mid číslem 2 dostávají zbytek 1. Takže jsou to vlastně všechny liché. A tak dále. Takže bychom mohli mít třeba 5 sítí, že jo? Takže bychom dělili číslem 5. Takže do první sítě by se přiřadily všechny nody, jejichž mid po vydělení 5 dává zbytek 0, do další zbytek 1, 2, 3, 4. Velká čísla jsou úžasná věc. Takže tohle vlastně pokrývá i ty novinky, které teďka třeba na podzim přibyly, to jsou ty overlapping networks. Plus tam přibyly věci jako správa již existující sítě pomocí takzvaného nástroje DPA peer-to-peer, neboli DP2P. Můžete být v situaci, že vy takhle tím autonetworkem vytvoříte síť, která bude obsahovat 300 emergency lights, bezpečnostní úniková světla. Asi jich tady v budově najdete spoustu. Když na to pustíte autonetwork, tak vy třeba byste si potom následně rádi, ale jako zaznačili, které světlo je v které místnosti nebo na kterém patře, v které chodbě. A pokud jste jako předem nad tím nepřemýšleli a někde si jako nepoznačili ty jejich identifikátory, abyste byli schopni potom nějakou topologii si zakreslit, tak byste mohli být v problému. Protože to je jako věc z praxe, jo? Světlaři v únoru pošlou partu dělníků nainstalovat světla do nové budovy. A v září tam přijde parta ajťáků, kteří to mají teda sesíťovat a nějak se s tím jako poprat. Oni o sobě moc neví a po těch, co mají ty šroubováky, nemůžete chtít, aby to znali. Jo? Prostě ti to jdou přišroubovat. Takže proto byl vyvinut právě ten nástroj DP2P, který umožňuje, já to nebudu ukazovat, ale umožňuje to, že vy vlastně přijdete s nějakým takovýmhle transceiverem, jakožto servisním nástrojem. A jediné, co vlastně uděláte, je, že si s nějakou nízkou silou signálu zkusíte se připojit k těm, kteří vás slyší. To budou asi ti, kteří jsou někde poblíž. Můžete si potom k těm, kteří vás slyší a kteří se k vám nesíťově připojili, můžete jim poslat nějaký indikační paket, třeba to světlo rozsvítit a už jako víte, že třeba světlo s tímhle číslem je tady, v tomhle pokoji a už si to můžete zaznačit do své mapy a nějak s tím pracovat. Jo, takže existují různé právě vylepšení, která vznikají na základě komunikace s integrátory, s průmyslem. Takže použití té technologie není úplně jako těžké ve výsledku. Ale je potřeba něco se třeba i naučit a vnímat a poslouchat a třeba si nechat poradit, když něco budete vytvářet. Tak. A na závěr bychom si ukázali, jak se dá takový servisní nástroj. Já jsem tam přehodila transceiver, ve kterém mám nahraný jiný software. Zase je to bezplatné, můžete to vyrobit úplně sami vy. Vyrobila jsem si z toho transceiveru takzvaný CATS Service Tools. A pustila jsem skenování ve smyčce vašeho bezdrátového prostoru. Všechny kanály té 868. A vidíte, že jsou tam třeba kanály, ty nižší, které mají nějaké rušení. Že vy, když zjistíte, že v té vaší oblasti jsou nějaké kanály enormně zarušené, používané, tak by bylo proti smyslu věci posadit tu vaši síť na ten kanál, ale spíš budete rozumně schopni přesunout tu síť na jiný kanál. A jinak pro vaše info další, když už ta síť existuje, tak samozřejmě lze bezdrátově konfigurovat všechna zařízení, klidně všechna najednou a změnit jim kanál, změnit jim heslo, zabezpečit to třeba jiným heslem, pokud potřebujete.
můžete obnovit software nebo tam nahrát jiný update, zupgradeovat firmware a podobně. Jo, takže tolik dnes všechno, děkuju za pozornost a někdy příště.